Hezké páteční odpoledne, vítám vás ve sportovním centru Nymburk v České republice, kde se nacházíme na losování základních skupin mistrovství světa žen a juniorů do 21 let, které pořádá Mezinárodní nohejbalová unie UNIF společně s Rumunskou fotnetovou asociací. Nyní bych vám rád krátce představil partnery tohoto mistrovství světa, kde hlavním partnerem Světové asociace a světového nohejbalu je firma Gala. Jak můžete vidět dále, zde představíme samotné místo konání mistrovství světa a tím je druhé největší město v Rumunsku, Cluj. A toto město se může pyšnit tím, že je srdcem regionu Transylvánie. Program tohoto mistrovství světa je následující. V pátek 9. října nás čekají zápasy v základních skupinách. Druhý den v sobotu 10. října potom zápasy nebo utkání o postup do finálových bojů a v odpoledních hodinách samotné finálové boje o medaile. Všechny tyto utkání se odehrají ve 3 sportovních halách, z nichž hlavní halou se 2 kurty bude sportovní hala Horia Demian. Tato hala má také nejvíce diváků. Druhou halou je sportovní hala George Romana s 1 hřištěm a třetí halou s 1 hřištěm je sportovní hala Vasile Geleriho. Tím jsme dospěli až k fázi, kdy můžeme přistoupit k samotnému losování. Tak nyní jsme se dostali do fáze, kdy budeme losovat jednotlivé týmy do 2 skupin. Zde můžeme vidět základní rozdělení podle disciplín, to znamená jednotlivci, dvojice a trojice. Podotknu ještě, že se jedná o kategorii žen. V tabulce můžete vidět týmy rozdělené do 3 disciplín a seřazené posloupně od 1 do 8 podle výkonnosti. Ta výkonnost je stanovena výsledky z posledního světového šampionátu, který probíhal v roce 2012 v Brně. A můžeme si všimnout, že u Rumunska máme poznačenou poznámku, to znamená, že na 6. místo bylo Rumunsko stanoveno technickou komisí s divokou kartou pořadatele a ostatní země, které jsou umístěny ve 4. koši, 7. a 8. místě na minulém šampionátu vůbec nestartovaly. Vpravo vidíme systém playoff, který vychází z postupu ze skupin. Já bych ho jenom krátce okomentoval, že se jedná o to, aby první a druhý nasazený tým v jednotlivé disciplíně na sebe nenarazil dříve než ve finále a do tabulek jsou další 3. a 4. týmy rozděleny a nasazeny přímo tak, aby i bylo zaručeno, že tým nejvyšší se v semifinále mohl potkat se 4. týmem a tým na 2. místě s nejvyšším počtem se 3. týmem. Takže to je asi na úvod k losování, jak vysvětlení vše a můžeme se přidat přímo k losování. Zde vidíte 2 losovací koše, kdy v levém koši máme dvě země, které patří do 3. výkonnostního koše. V případě singlistek je to země Švýcarska, je to země Kanady a Rumunska. A potom v pravém koši jim budeme dolosovávat, do jaké skupiny budou včleněny. Takže přistoupíme k losování. V kategorii singlu žen losujeme 3. účastníka, který bude tým Rumunska. A tento tým Rumunska
přijde do skupiny tým Rumunska přijde do skupiny B. Pro kontrolu otevřeme druhou losovací dózu, ve které by měla být Kanada, jakožto výkonnostní tým ze třetího koše. A Kanada tím pádem do zbývající skupiny, kterou je skupina A. Já vložím do osudí opět nové míčky s tím, že tady na té straně levé jsou týmy ze čtvrtého výkonnostního koše, kterým je Polsko a Anglie, a zase jim budeme úplně stejným způsobem přihlasovávat skupinu. Takže tým Polska a týmu Polska budeme losovat základní skupinu. Tým Polska do skupiny B. A zbývající země v tuto chvíli by měla být nepochybně Anglie, je to tak? A na Anglii zbyla skupina, která nese označení A. Tím pádem rekapitulujeme si základní skupiny žen v singlu, skupina A Maďarsko, Švýcarsko, Kanada, Anglie a skupina B Česká republika, Slovensko, Rumunsko a Polsko. V tuto chvíli jsme se posunuli k losování základní skupiny dvojic žen. Stejným způsobem nalevo máme ve třetím výkonnostním koši dvě země, z nichž budeme losovat, do které skupiny se dostane. První země je Rumunsko a Rumunsko budeme losovat do skupiny a tou skupinou pro Rumunsko bude skupina B. Zbývající země ve třetím výkonnostním koši je Kanada a Kanada vstupuje do skupiny zbývající, což je skupina A. Vložíme do osudí poslední výkonnostní koš, tam máme země Polska a Anglie. Vylosujeme zemi ze čtvrtého koše, tou je Polsko. A skupina, ve které budou Poláci startovat, nese označení B. Pro kontrolu zbývající zemí kategorie dvojic musí být celé nepochybně Anglie. Máme Anglii. A skupinou pro Anglii bude určitě skupina A. Kde to je? To znamená, že máme zkompletovány obě dvě skupiny dvojic žen v skupině A. Na sebe narazí Česká republika, Maďarsko, Kanada a Anglie. A ve skupině B Slovensko, Švýcarsko, Rumunsko a Polsko.
Poslední disciplínou, kterou budeme losovat v kategorii žen, jsou trojice. I zde ve trojicích jsou týmy ve třetím koši stejné a jsou jimi Kanada a Rumunsko. Takže já zahájím losování jednoho z těchto týmů. Prvním týmem, který budeme losovat, je Kanada. Pro tým Kanady vylosujeme skupinu. Skupina pro tým Kanady je skupina B. Zbývající zemí je Rumunsko. A pro Rumunsko také z dvojice skupin zbyla skupina A. Naplníme si losovací koše. Dva týmy, které byly vloženy do koše, jsou čtvrtý výkonnostní level a jsou jimi opět Polsko a Anglie. Zemí, pro kterou budeme první losovat skupinu, je Polsko. A pro začínající ambiciózní tým z Polska vylosujeme skupinu. Skupinou je skupina B. Zbývající účastník mistrovství světa, který nebyl vylosován, je Anglie. A pro Anglii opět zbývá druhá ze skupin, což je skupina A. Tím jsme dospěli k závěru losování základní skupiny trojic a pro rekapitulaci si shrňme, že ve skupině A je Česká republika, Maďarsko, Rumunsko a Anglie a ve skupině B potom Slovensko, Švýcarsko, Kanada a Polsko. A nyní začínáme druhou polovinu dnešního losování a tím je losování základních skupin kategorie juniorů. Zde můžete vidět přehled jednotlivých zemí, tak jakým jsou přiděleny místa umístění podle mistrovství světa 2012. Je to stejný systém budování, jako byl použit u žen. Jedinou výjimkou je opět domácí tým Rumunska, který obdržel divokou kartu od technické komise UNIF a byl nasazen do třetího výkonnostního koše, to znamená i hned za první 4 umístěné týmy z posledního šampionátu. Vpravo opět systém playoff, který je, tak jak jsem již vysvětloval u žen, postaven stejně tak, aby se první tým nasazený s druhým mohli při svých výkonech potkat až ve finále. Takže nezbývá nic jiného, než přestoupit k losování první disciplíny a to jsou singly. Ve výkonnostním koši číslo 3 máme 2 týmy, jedním z nich je Anglie a druhým domácí Rumunsko. Budeme tedy losovat, kdo z těchto týmů bude mít první právo výběru losu do skupiny. Tak prvním týmem, který začne toto losování, je Anglie. A Anglie bude losována do skupiny, která je označena písmenkem A. Zbývající zemí, protože v tomto koši byly pouze 2 země, logicky už zbývá domácí Rumunsko. A pro Rumunsko taktéž ověříme, že připadne skupina B. Vložíme si do losovacího osudí opět
skupinu A, B a tentokrát 3 týmy. 3 týmy protože ve 4. výkonnostním koši jsou 3 a máme 2 skupiny, takže potom budeme dodatečně losovat pro posledního z nich ještě opět, do které skupiny bude zařazen. Takže první z trojice, kterou tvoří Ukrajina, Turecko a Polsko. Děkuji. Losujeme tým s názvem Turecko. Pro Turecko vylosujeme skupinu. To je skupina B. Druhým týmem, který bude přilosován do jedné ze skupin, je Ukrajina. A pro Ukrajinu zbývá druhá skupina, kterou je skupina A. Nyní vložíme opět do osudí pro skupiny obě dvě losovací skupiny A a B a nám tady zbývá vylosovat pro zemi pro Polsko, vylosovat do které skupiny bude tento 9. účastník přilosován. Polsko je přilosováno do skupiny B. Rekapitulujeme si toto první losování singlů a vidíme, že skupinu A tvoří Česká republika, Švýcarsko, Anglie a Ukrajina a skupinu B potom Slovensko, Maďarsko, Rumunsko, Turecko a Polsko. Takže skupina A je 4členná a skupina B 5členná. Losování kategorie juniorů pokračuje nyní dvojicemi. Ve dvojicích máme již v osudí 2 týmy ze 3. výkonnostního koše. Těmi týmy je Rumunsko a Ukrajina a budeme opět přilosovávat skupiny. Takže můžeme začít. První zemí pro losování do skupin je Ukrajina. Ukrajině losujeme skupinu. Skupina, do které Ukrajina přijde, je skupina A. Zbývajícím druhým týmem z tohoto výkonnostního koše je domácí Rumunsko. A skupina, která pro ní zbývá, je skupina B. Do osudí dáme opět obě skupiny a 4. výkonnostní koš. To znamená, v tom 4. výkonnostním koši nám bylo Polsko, Turecko a Anglie. Těchto 3 losuji prvního zástupce a tím je Polsko. Polsko bude nasazeno do skupiny podle tohoto losu a tento los určuje, že to bude skupina B. Nyní vylosujeme druhý tým, do kterého bude určena druhá skupina. Tím druhým týmem je Turecko. A Turecko je automaticky zařazeno do zbývající skupiny A. Já vložím poslední dvojici skupin a tím pádem zbývající země, která nám byla se 4. výkonnostního koše, je Anglie. A pro Anglii vylosujeme skupinu, která tím pádem bude 5členná. A
Takovouto skupinou 5člennou bude skupina A. Tím se nám zkompletovaly obě dvě tabulky a ve skupině A ve dvojicích to vypadá následovně. Skupina A Česká republika, Maďarsko, Ukrajina, Turecko, Anglie a skupina B Slovensko, Švýcarsko, Rumunsko a Polsko. Nyní už jsme v poslední fázi a čeká nás poslední losování, tentokrát opět, ne, tentokrát znova. Mě to nemusí vypínat, to si stříhám. Nyní se nacházíme v poslední fázi losování dnešního dne a tím je kategorie juniorů a je to disciplína trojic. Ve třetím výkonnostním koši máme stejně jako ve dvojicích země Rumunska a Ukrajiny. Z této dvojice byla vylosována Ukrajina. A pro Ukrajinu byla vylosována základní skupina. Touto skupinou základní je skupina A. Takže Ukrajina jde do Ačka. Druhou zemí, která zbývá v posudí, je z třetího výkonnostního koše Rumunsko. A Rumunsko nám jde do skupiny B. Doplníme opět posudí, tentokrát 3 týmy ve čtvrté výkonnostní skupině. Tato výkonnostní skupina čítá země Polska, Turecka a Anglie. První zemí, která bude čekat na svou skupinu, je Anglie. Anglie očekává základní skupinu a společnost dalších států a tím pádem je vidět, je to skupina A. Druhou zemí z trojice ve čtvrtém koši je Turecko. A Turecko automaticky přichází do skupiny B. No a jak to bývá tradicí, u kategorie juniorů vložíme opět do usudí skupinu A a B. A protože nám tady zbyl třetí tým, kterým nepochybně musí být Polsko, tak v Polsku budeme losovat jednu z dvou skupin, ve kterých jsou 4 účastníci. A Polsko bude tým A tým, to znamená, dovíme se, která ze skupin bude 5členná a bude to skupina B. Zkompletovali jsme obě tabulky juniorů ve trojicích a ve skupině A se nachází Česká republika, Švýcarsko, Ukrajina a Anglie a ve skupině B Slovensko, Maďarsko, Rumunsko, Turecko a Polsko. Tímto je dnešní losování u konce. Já se budu za svou osobu i za všechny hráče těšit, že se přijdete buď osobně podívat do Kluže, anebo budete sledovat přímé přenosy na tv.com a nebo můžete sledovat výsledkový servis přímo na stránkách mistrovství světa. Naschledanou.